Tak, X Factor. Tak moc jde. Vokální skupiny. Bokatý. Hlavný. Ej, dávám z toho. Jak je to tam zpomalený? Ne, to do prdele je. Kde to do prdele je? A to česky. Tak česky. To nám nejlíp to. Tak česky. Pokade! Česky zkuste. Na to moje. Ty nespívá. Začíná to moje duši. Ty veškou kontrolu. Když mi dáš posu na nos. Ten známý pocit přichází, protože mě umíš zazvat tak lásko. Kam? Kam? Že neumíš mě. No, to je smát. Tak teď. Kam bys chodil? Kam bys chodil? Tak to jsem pan. Kam bys chodil? Dobře vím, že mě umíš rozesmát. Aspoň na chvíli. Kdo umíš? Tak si zatleskejte.